Dobrý den, dobrý den, zdravím ze tamu a vítejte u šesté části naší Let's Play series na hru OpenTTD, což je naše série. Takže, momentálně jsem přesně tam, kde jsme skončili, letadla už odletěly zpátky. A tady náš kolega růžový, který má stále 1,5 milionu dluh a je v plusu za tenhle rok 12,5 milionů, co mu to tohle kurva vydělalo. Jemu letadla vydělávají 39 milionů, kolik jich kurdia máš. 12, my, 6. Co to takhle změnit? Máme 10 milionů skoro. On nám teda docela jezdí do biznesu. Ale to nevadí. Já bych udělal novou... novou, teda cenou letovou dopravu, která mě bude vydělat neskutečně peníze. A použiju na to ty nový letadla. A poletíš teda z Newcastle, a.k.a. z našeho fake Sydney. Do Abu Dhabi. Tak. Tím pádem nový letadlo, který z Abu Dhabi. Co dělá letiště v Paříži, ten parchant? Poletí do Londýna. To stalo 3 miliony. Jau. 2000, 600 tisíc milionů. To je prostě mrňavý. Tady. To je ještě, že Birminghamem. Tam to vyložíš. V Dubaj, nebo Abu, plně. Birmingham vyložíš. My jim tam uděláme cestu, teďka jsem přišel jako 2,5 milionu. Není jako zase tak tolik, to mám vydělený za chvilku, boom. Zrychlíme čas. Minus 2,5 milionu za minulý rok. Co za mě není tolik. Za mě to je úplně pohoda, klídek. Letiště Londýn. Ty bastarde. Ty skurve synu. Ty čuráku. On lítá Londýn Paříž. Londýn Milan. Nicho. Letiště Praha. Kolik by to stálo? 316 milionů. Co? Hodnota jeho společnosti je 115 milionů. 108 silničních vozidel. 108. Tyhle, to ajíčko je psychopat. To jako nemyslíš vážně. 29 letiští. 12 vlaků. A Moskva je moje, vole. Jak mě tam mají rádi, místní zpráva? Velmi slabé. Nasrad. Moskva chce jenom tam na povolení. Ne. Lítá něco? Jo, tam ty dva šuliny.
Chce to tomu schovat, mají rádi, tím pádem to chce víc letadel. Další backl. Úplně jednoduchý job máš. Do Bernigemu. Moskva. Bernigen. Naložíš Moskva. Vyložíš. Pojďte dva. Máme 14 míčů. Potřebuji Moskvu, aby mě měla ráda, já chci udělat tu magistrálu. Možná ji podplatím. A další. Opět výhradní. 14 milionů. Tak dělali jsme si reklamu. Dvě silniční vozidla. Žlutá, vole. Bude Afrika někde. Ne, nebo tak Brazíli. To je Amerika, ho? Dobra. Letiště Rio de Janeiro. Ty hajzl. Dejte moment, já se chci na něco podívat. Hrát jako společnost z dva. On má fakt 34 milionů. Ředitelství. On žije v Moskvě. Tohle je jeho barák. Vole. Si pošlu. Tak, milion a půl. Chicago. Dobře, parchante. What the fuck? Dobře, jak mě má ta Moskva? Myslí zpráva. Velmi slabé, úžasné. Vole, máme oba dva to stejné letiště. Ty idioti. Volí ta jen se takhle krátce. Jednoduše, přes mozku to jenom potáno. A to jsme toho teda jeli. A nové vlastně. Dva jen milion a půl to stalo. To je kurně levný. To už jsme skoro tam. My už jsme v Číně. Cena, co? Menším. Tak. Tak a jsme v Pekingu. To vedle trošku jinak, ale to je jedno. Hlavní je, že to funguje. Tak. V Pekingu postavíme takhle velikánskou tu zastávku. Kterou postavíme i takhle. Tainpolis. Tohle město. Mě kazí celý plány.
prdele. Tak, a tady bude potřeba most. Takhle. Bude pokračovat. Pokračovat tudy. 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 Tak. Nové letadlo k dispozici. Tak ho rovnou uděláme. Darwin Kilo. 1963. Z Pekingu. Do Ho Chi Minh. Paní naložíš, vyložíš. Jsme tisíce lidí, jo. V Pekingu nás mají hodně rádi. Jo, úžasný, výborně. Jo, Peking je velký město. Kolik by stál koupit výhradní? 14 milionů. Ty vole, to je dost, ale na rok. Jako vyděláme tím jako prase. Ale budu muset tady toho trošku upravit. A to, že já bych chtěl do Pekingu navíc ten vlak, ale kam? Sem. Peking jich. Yeah. Jak nejsou ve stejné výšce? Tak, 50 milionů. Já bych nějak chtěl udělat, aby to ajíčko zkrachovalo. Sorry, jako. Tak, tak. Ropa, ty máme jako spoustu. Já vím, že to chci dojít. Jo, do Vladivostoku. Daj zlu. Vladivostok výšina. Ten hajs zlo mě zabral i Severní Koreu. Jo, tady vlastně jsou ty moje plány. Plus ještě teda chci tam navíc ten vlak. Což uděláme takhle. Tady nahoru. Takhle, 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 a takhle. Ten terén je tady katastrofální. Kolik to stálo? 120 tisíc jenom, jo. Počkat. On to udělal v Hanemou, ne v Pyongyangu. Výborně. Tak 2,5 milionu. To je docela masňárna. Zbavlím, že to Pyongyangu vydal. Co? A co? Co si žijí? Jo, 4,5 milionu dělgu. Tohle mi tak sere, ty vole, je doslova to je na baráku. A ono se to řekne, ne, to v digu. Vole, vajíčko.
Já se nepřijdu zapít. Ne. Zkusíme sociální experiment. A teďka, když se podívám na dva ty vole. A vlastníme celou mapu momentálně. Krom tady Borga, který jako si dělá svoje. Tady u našího toho. Tím pádem můžeme udělat tohleto v tom pickingu. Myslím zpráva, úžasné. Koupit výhradní právo za 14 milionů. To uděláme v pickingu. Uděláme to v Ho Chi Minhu. Tak. Tady je to Indie. Tady Nying. Koupit výhradní právo. Jak jsme na to souhrabu tady? Výborně. Plnovat loď. A ta plošina je výborná, to byl skvělý nápad. Tím pádem to udělám ještě jednu. Dáme kolo. O, nová. Ropný tanker. Kde pojďme další plošinku? Tady. V Šanghaj. A... Naložíš, vyložíš. Bude to tři. Tak, zažádáme vojčí průmysl. Už můžeme stavět men... Darwin, 300. Už můžeme stavět letiště pro vrtulníku. Jo, můžu, heliport. Což je úplně perfektní, protože já to udělám takhle. A využijem tohoto, tady v Hanoji. Vrtulník, který se předělá na... to ale ještě jenom jí ropu. Ach jo. Takže se ještě musím počkat na Čino. 747. Bam. Hanoj. A ještě nemůžem hlavní. Já vím, že mám málo rozkazů, ty vole. Uděláme to úplně primitivně. A to je takhle. 25 milionů, jau. 27 milimetrů, jau. Milionů. Letiště New York fucking city. Hanoj, naložíš. New York, vyložíš. Bem. A v New Yorku, nová letadla. Darwin 3 kilo. Boom. Z New Yorku. Z New Yorku do LA, to opět vybudeme takhle umělé, za 23 milionů, jau. New York naložíš, LA vyložíš. Tyhle budou dva. Tím pádem uděláme rovnou dopravu v New Yorku. Tak.
Tak, a New York nás bude zbožňovat. Písní zpráva velmi dobré. Koupit výhradní práva k přepravě. Tak. Tady uděláme druhý letiště. New York výšina. Výborně. Kde to uděláme? Úplně stejně. Takhle. Takhle. A, dorazili do Šangaje. Výborně. Nepoužiju to na místo. Nevadí. Plus ještě teda tady uděláme tu nákladní zónu. Takhle. A takhle. A otočka. Nemá společnost už, no. Oh, fuck. Rosario, to mi nic neříká. Tak. Fajn, autobusy v New Yorku. Takhle. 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 Tady uděláme. Takhle. Tak. Autobus. Letiště New York. New York City. New Yorku vyložíš. Naložíš New York. Město. Takhle, takhle, takhle. Upadněte. To je stejný nový autobus. Leopard, který bude jezdit teda jen trasu New York City, New York Západ, New York Přestupní a New York Výšina. New York City, takhle, Západ, takhle, takhle, takhle. Bum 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 bum. Jedem. Na New York bude nákladní. Hele. Jak to platíš? Hanoj! To mě docela zajímá. Tyve, máme miliardu! Pojď, kolik brouku. Ukaž se. 2,5 milionu. Business on the rubber. 4 vlaky seš. A silniční ty. Hnědá. Zajímá, kde začalo. Tady ten žluťák. Tady. Rosario. On začal v Brazílii a vozí uhlí. To byl dobrý začátek. Letíš je Buenos Aires. Nová rychlá linka. Kam ty letíš? Tkuriba. Nová rychlá linka. Darwinem poustovkou. Buenos Aires. Rio de Janeiro. Ty mě nahlížíš? Rio vyložíš. Ať. São Paulo. Nová vrtulníková trasa. São Paulo. Rio. Zpátky do Ameriky. Uhlí, potřebujeme od někud tahat uhlí. $402 milionů v plusu za rok. To jsou čísla, to jsou čísla. Richmond, Washington, jednoduše, úžasný nápad.
A to taháme letecky. Takhle a takhle. Z Pittsburghu. Co znamená, že tady v Pittsburghu pojede auto na uhlí. Vůz na uhlí, který to tady naloží v Pittsburghu a doveze to do Washingtonu. Paní naložíš? Washington vyloží. Bam. Jeden borci. Tím pádem tady uděláme nový letadlo. Nákladní, toto. A předěláme ho. Nepředěláme ho na uhlí. Sakra. Jsem idiot. Větší produkci, prosím. Makám! A proto. Tím pádem jde úplně debilně. Tady elektrárna, to udělám úplně jednoduše. Nový vozidla, vůz na uhlí, ať nejezdí tak daleko. Pojde sem, tady to vyložíš a na letišti to naložíš. Washington, když si plně naložíš, vyložíš. Jedem. Tam čeká 100 tun uhlí, parada. Což znamená, jakmile, tyhle máme přes miliardu. A jakmile bude mít to, nákladní vrtulníky a letadla, uděláme to tak, že to budou vozit vrtulníky. Mezitím zde v Rusku, Moskva by mě měla teďka momentálně milovat, yep, a jim postavím hlavní tu. Hlavní nádraží. Boom. Tak. Tak a napojíme na Transbystřik. Tak. No a to, co je nejrychlejší. Diesel 160. Už můžeme dělat elektrickou? Jo, můžeme. Ale nemáme žádný ten, takže zatím to tohle. A úplně jednoduše cestující, jak jsme na tom tady, málo. Poštovní vagon. Osobní vagon. Z Moskva. Autobus moskevský. Tak. Úplně jednoduše z náměstí Moskva, letiště Moskva. Mám 167 autů. Moskva východ, ta je narvaná. Vlak 74%. 80. A jdem. Tak jeď fešáku, 160 pálí přes celý Rusko až do Asie. Dobrá. A s tímhle dnešním šíleným úspěchem bych se rozloučil a uvidíme se u další epizody. Čau!